jsem Mariana Jivritová a jsem z týmu Suricapky. Dnes vám ukážu, jak využít dešťovou vodu na zahradě. Tohle je model domu. Zde jsou okapy. Jeden okap míří do sudu a druhý do vodní nádrže. Když začne pršet, do sudu a do vodní nádrže se dostane voda. Nazbíranou dešťovou vodou pak zalíváme zahradu. Teď vám ukážu příklad na modelu. Postřikovačem začneme stříkat na model. Zde už se nám plní voda v sudu a ve vodní nádrži vidíte dešťovou vodu. U nás doma máme tuhle podzemní nádrž na 6000 litrů. Takhle můžete sbírat dešťovou vodu, když nemáte podzemní nádrž. Dešťovou vodou zalíváme.